Rada hlavního města schválila změnu územního plánu, díky které bude možné ve soutramovou... To tady zase meleš. Důležitý je, že začíná nový expres. Správa železnic získala územní rozhodnutí pro modernizaci tratě z Pražské Ruzyně do Středočeského Kladna. Železnice má projít komplexní modernizací, zdvojkolejnění a elektrifikací. Vedle toho se také k nepoznání zmíní nádraží v Hostivicích. Rekonstrukcí projde i zastávka v Pavlově a vzniknou dvě nové zastávky Hostivice Janeček a Pletený újezd. Zrušeno naopak bude nádraží v Unhošti, kde bude trať přeložena a namísto něj budou vlaky zastavovat v zastávce Malé Přítočno. Dále by se měla zvýšit maximální rychlost na trati na 120 km za hodinu. Předpokládaná cena celé modernizace je 5,5 miliardy korun. Modernizace má probíhat za plného provozu a s jejím začátkem se počítá v roce 2022. Dopravní podnik hlavního města Prahy získal stavební povolení k zbudování trolejbusové tratě z Palmovky do Miškovic. Stavební práce mají začít v průběhu tohoto roku. Výstavba trolejí není plánovaná na celou trasu, nýbrž na její přibližnou polovinu. Pod dráty by trolejbusy měly jezdit v úseku Palmovka-Prosecká a Litňany obchodní centrum Čakovice, přičem se počítá s využitím stávajícího přibližně kilometr dlouhého úseku trolejbusové sítě v Proseckém kopci. Dalším zdrojem energie pro vozidla pak má být bateriová nabíjecí stanice v Čakovicích. Zadrátování se týká dnešní linky 140, která se spolu s výjezdem trolejbusu přečísluje na linku 58. Provoz na ní má pak dle předpokladů zajistit celkem 15 kloubových bateriových trolejbusů, na jejich nákup chce dopravní podnik vyhlásit veřejnou zakázku během března. Nestává se tak často, že bychom vás informovali o dění v takových místech, jako je odbočka na Vídeň, ale tentokrát uděláme výjimku. Neboť v tomto městě, které si říká Moravská metropole, se minulý týden oficiálně otevřelo zmodernizované autobusové nádraží Zvonařka. To bylo před opravami charakteristické svojí potemnělostí, zašlostí a nevábným vzhledem. A bylo tak jedna z mnoha ostud tohoto města. Nové nádraží se ovšem se všemi svými nedostatky krutě vypořádalo a nyní je krásně čisté, deficitem světla také netrpí a úroveň jeho vybavení rapidně vzrostla. V současné době ještě probíhají dokončovací práce v podobě přeměny přednádražního prostoru a nové nádraží dává přijíždějícím cestujícím alespoň jednu slabou naději, že v Brně je čeká něco hezkého. V minulém expresu jsme vás informovali o plánovaném omezení dopravy ve Středočeském kraji. Od 7. března jezdí již autobusů méně a my se tak můžeme podívat, kde došlo k omezením. Největší redukce potkaly páteřní linky či svazky s krátkými intervaly, naopak u méně frekventovaných linek se neškrtalo vůbec, nebo jen u méně významných spojů a v takřka stejném rozsahu jezdí i vlaky. Kompletní přehled všech omezených linek naleznete na webu Pražské integrované dopravy. Součástí pražské silniční sítě by se mělo letos stát 4,5 km nových bus pruhů. Měly by vzniknout na celkem 11 místech, například na Trojském mostě, nebo v Bělocerkevské, Prosecké či Tupolevově ulici. Tento měsíc má také započít rozšiřování Strakonické ulice ve směru do Prahy o jeden další pruh, který bude vyhrazen právě pro autobusy. České dráhy koncem února informovaly, že po dlouhé době konečně vybrali dodavatele až na 160 motorových jednotek. Dopravce si zatím závazně objednal 33 vlaků, které mají dorazit během roku 2023 a mají brázdit tratě Prahy, Středočeského, Jihočeského a Pardubického kraje. Samozřejmostí u nich je Wi-Fi, nabíječky, ergonomicky řešené sedačky a moderní informační systém. Z brusu nové jednotky budou České dráhy nakupovat po 10 letech, a konečně to zatím vypadá, že by aspoň na některých tratích mohlo odzvonit regionovám. Po dvou letech působení náměstka pro dopravu Scheinera a jednom roce působení architekty metra Anny Schwarz se podařilo vyčistit část metra od zbytečného vizuálního balastu. Ze všech stanic zmizely nevzhledné poloprovizorní plechové prodejní stánky, zbytky po promítacích plátnech na nástupištích a na Florenci byl vyčištěn výdej z metra v nedalekém parku. Snad to předvěstí, že se postupem času posouváme k metru, za které se nemusíme stydět pohledem. Toto pondělí odstartovala rozsáhlá výluka v centru města, během ní tramvaje nejezdí na trati přes náměstí Míru, konkrétně mezi křižovatkou na IP Pavlova a ulic Francouzská Blanická. O nadcházejícím víkendu nebude jezdit metro ze Skalky na depo Hostivař.
Dále se od začátku března až do listopadu jednosměrně uzavřela Koněvova ulice pod Vítkovem a z regionálních výluk stojí za zmínku do neděle trvající uzavírka mostu ve Štechovicích, která se výrazně podepsala na tamnějším linkovém vedení. A nyní důležitá zpráva na závěr. Bylo nám pár dopravních kalendářů, které jsou nyní za sníženou cenu. Odkaz na ně najdete v popisku videa, stejně jako naše sociální sítě. No to už by stačilo a už dost. Nazdar. No to bylo dobrý. To bylo... Ježiš. A já vyndám diktafon, než se zase někde rozbiju.